Ve Fatě Morgáně nám vykvetla velice zajímavá orchidej, která nemá květy ani nápadné, ani nějak divoce barvné, ale je nesmírně zajímavá svým vzrůstem, i když nekvete. Pochází z Filipínských hor a když ji vidíte nekvet bez květu, tak připomíná spíše nějaký trs trávy nebo ostřici. Má pahlízy tak tenounké, že skoro nejdou rozeznat od listu, takže na první pohled opravdu nepoznáte. Ovšem, když vykvete, tak ty drobonké kvítky dokáže udělat tisíce květů a stovky květenství. Ty květy jsou uspořádané do takových dlouhatánských ocásků a celé to vypadá velice hezky, zajímavě. A máš nějaký tip k pěstování romčo? Jestli si můžou návštěvníci tuto rostlinu vypěstovat i sami? Tato orchidej se dá pěstovat i doma. My jsme k ní kdysi přišli na výstavě orchidejí v Drážďanech, kde jsme koupili malý trs a během let se nám krásně rozrostla do obrovského trsu. Ale není problém ji pěstovat ani doma, jenom nemá ráda úplně vysoké teploty. Pokud ji dopřejete třeba v zimě trošičku pokles v nějaké studenější verandě, chodbě, aby měla třeba 15 až 18 stupňů, tak vám krásně poroste a pokvete i doma.